Tak, hezký den všem. Vítejte na odpolední části sobotního programu konference Open Alt 2020 v místnosti ProTrack 4 a dovolte mi přivítat a předat slovo našemu prvnímu přednášejícímu, kterým je pan Miroslav Mráz. Dobré odpoledne všem a děkuji moc za představení. Já jsem Miroslav Mráz a dneska bych vám řekl o našem projektu, který vlastně máme na naší škole Základní škola Labirint v Brně, který se týká otevřených dat v mezipředmětové výuce. Ještě než se vrhnu do představení toho projektu, tak bych chtěl jenom krátce představit hodnoty nebo principy, se kterými pracujeme u nás v Labirintu. V tom centru té naší snahy máme žáka, který vlastně je v nějakém vztahu nejenom se školou a s učiteli, ale samozřejmě také tam vstupují rodina, komunita a partneři. A my se snažíme právě všechny tyhle prvky do toho vzdělávání a do přinášení těch co nejlepších vzdělávacích příležitostí pro ty žáky vlastně zohledňovat. Tady vlastně úplně vlevo vidíte model, který fungoval před nějakou dobou, někde možná ještě funguje a týká se takového okruhu mezi rodičem, učitelem a žákem, který se vlastně týká pouze té školy a pouze té takové učebny a je uzavřený. My se snažíme přibližovat více tomu modelu úplně vpravo, ve kterém právě krásně vidíte ty vztahy, které vlastně pokud dobře pracujete s touto komunitou, s partnery, s rodiči, vlastně jde využívat k tomu, aby ta výuka dávala smysl jak pro nás, tak zejména pro ty děti. Tady pak jenom ukázka, jak třeba vypadají naše třídy. I fyzicky vlastně jsou uspůsobeny tak, aby se dalo pracovat flexibilně vzhledem k tomu danému vlastně výukovému cíli. Takže někdy pracují děti sami, tak jak jste možná zvyklí z učeben, kde každý sedí sám. Někdy je potřeba zase pracovat ve skupinkách a proto vidíte, že i ty story vlastně jsou způsobeny tady té práci. A samozřejmě se snažíme, aby jsme předávali těm žákům kompetence pro 21. století. My se můžeme pouze nějak dohadovat a snažit se odhadnout, co ti žáci budou potřebovat, ale spíše než o to stanovení fixních znalostí nebo kompetencí, se jedná aspoň o zkušenosti spíše o objevování, o neustále vlastně učení se, jak sami učitelé, tak i vlastně samozřejmě ti děti. A v tom ohledu je to moderní vzdělávání velmi náročné v současnosti, ale my právě v Labirintu, pokud vidíme, že třeba s něčím bychom potřebovali pomoct od té komunity nebo od rodičů nebo od partnerů, například od univerzity nebo firem a podobně, tak se snažíme ty vize, které chceme vlastně žákům předávat, spojovat, tak aby to dávalo opravdu smysl pro všechny a snažíme se i říkat si třeba o tu pomoc odbornou, pokud je to možné. Tady vlastně minulý rok jsme začali pracovat v programu Chytrá škola autů. V současnosti máme již druhý ročník a ten první ročník jsme se zaměřovali na dva vlastně žákovské projekty. Jedno to téma se týkalo online rizik a mediální gramotnosti. Druhé, které vlastně bude i předmětem té dnešní mé přednášky, je kritické myšlení a práce s daty. My jsme si teď stanovili ze sedmáky na začátku září takovou hypotézu, že během COVID krize se zlepšila kvalita ovzduší v Brně díky snížené dopravě nebo mobilitě. A to je ta první část hypotézy. A druhá část hypotézy je, že pokud bychom měli více elektroaut, tak by se ta kvalita ovzduší dala udržet i bez té omezení té mobility. Proč jsme si vybrali tohle téma? Týkalo se to zejména toho, že jsme v minulém roce pracovali vlastně s šestáky a s čtvrťáky na takovém projektu, který se týkal elektromobility, a protože to téma je aktuální a lokální.
Na začátku každého takového projektu, který trvá třeba měsíc, dva měsíce, je potřeba žáky namotivovat a vlastně průběžně nějakým způsobem udržovat, aby je to bavilo. A proto se snažíme vždycky představit, co se dozví, co od toho vlastně celého bloku v tomto případě dvouměsíčním lze očekávat. Takže těmi hlavními body bylo vlastně dozvědět se o tom, co jsou to otevřená data a k čemu jsou, nebo k čemu nám mohou být, jaká je ovzduší, kvalita ovzduší v Brně, jestli se zlepšila během té krize a jestli teď zlepší kvalitu ovzduší, tam jsme už právě se spojili s předmětem, s fyzikou, a jestli je elektroauto skutečně čistější než to běžné auto. Takže také zde už byl vlastně vstup i té fyziky. Co se naučí? Říct si otevřené data, to je jeden vlastně z těch bodů, zpracovat je a nějakým způsobem je vizualizovat, ověřit tu hypotézu a myslet trochu jako vědec a dokázat prezentovat ty své výsledky. A co získají nějakou lepší představu o světě kolem nás, to si myslím, že obecně ty data vlastně mohou umožnit mít mnohem konkrétnější představu o tom světě. Jak už třeba říkal v knize Faktomova, myslím, že Hans Rosling se jmenuje, že ten svět třeba není zas tak špatný, jak se může zdát z médií a podobně. A také vlastně velmi vstříc nám vyšli i lidé z oddělení dat analýz a evolucí města Brno, kteří spravují platformu databrno.cz, kdy nám nabídli právě možnost navštívit třeba jejich oddělení a představit, jak pracují oni v rámci dat a vlastně toho veřejného života. A to doufám, že se realizuje, jakmile se ta situace trošku zlepší. Tak tady vlastně je ten první bod toho projektu, jaké data, stanovit si, jaké data vlastně budou potřebovat a jak se k ním dostaneme. Jsme se právě dívali, když jsem se připravoval ještě na ten projekt, tak jsem se samozřejmě díval na Český hydrometeorologický ústav. Tam jsem však nedohledal data od toho roku, od toho března vlastně 2020. Později jsem se dozvěděl, že je to z důvodu validací, které probíhají až později, takže tam ty data byly pouze za rok 2019, tak jsem hledal dál. Brněnské ovzduší je taky super vlastně platforma, která avšak jsem se úplně nedostal k těm dlouhodobým datům, jsou tam přímo z webu pouze ty denní data. A pak jsem narazil na třetí vlastně platformu Můžu dýchat, neziskovky Nesehnutí, a rozhodl jsem se kontaktovat je, vlastně pokud by byli schopni nám poskytnout ty data v delší časové řadě od toho března, února až do třeba konce srpna 2020. Tam vlastně velmi zase byli ochotní, poskytli nám data, vlastně průměry za denní průměry v pěti stanicích, které měří kvalitu ovzduší v centru Brna, a z toho jsme vlastně dále pak pracovali. Já jsem mi to samozřejmě neřekl, že ty data už mám, takže jsem se snažil vystavit té situaci, že si musí opravdu říct oni, a někomu cizímu, někomu oficiálnímu. Takže tady tak pak můžete vidět, jak vypadá žádost 12-letých žáků o úřadu, nebo tak jsem jim to nějak představil o ty data. Takže někteří žáci se cítili, že někoho obtěžují, což a tady pak můžete vidět i, že si říkali o CSVčkový formát jako jeden z těch nejníže postavených formátů otevřenosti, ale zase pro nás dostačující, a zajímaly nás částice PM10, PM2,5 a NO2. Tady pak jenom obrázka trochu více formálního e-mailu. Ten předchozí byl spíše výjimkou. Ale můžete si všimnout, že vlastně opravdu žáci, někteří to vnímali jako jakési obtěžování,
A když jsem vlastně měl prezentaci, někdy to bylo před minulý týden, nedávno, tak právě tam se účastnili i lidé z úřadu a ptali se právě na to, že jak to vnímají žáci, že když se ptají třeba v úřadu a podobně, protože ta otevřenost by měla z jejich strany tam být. A takže i to vlastně se učíme skrze ty projekty vlastně říct si o něco a aby se nebáli. Během toho projektu jsem postupně zjišťoval, že nevím, že nevím. Sám jsem se vlastně dozvídal o kvalitě vzduší postupně. Kontaktoval jsem se vlastně s vedoucím oddělení kvality vzduší v Brně. V krátkém telefonátu jsem zjistil, že nevím, že nevím, že vlastně je tam spousta proměnných, které jsem dříve vůbec na začátku toho projektu nebral v potaz. Dostal jsem spoustu odkazů na odborné články, které mě trošku otevřely oči, protože mě de facto varoval, že v březnu, jak můžete vidět tady na tom v animovaném grafu, tak ty částice právě rostly. A byl by to zajímavý závěr toho projektu. Takový jako špatně interpretovatelný, pokud bych sem nevěděl ten kontext. Takže ještě jednou děkuji vedoucímu oddělení panu Březinovi z Českého hydrometeorologického ústavu Brně. Takže pak jsem teda zjistil, že začátek toho roku 2020 byl teplotně výrazně nadprůměrný a byly i nadprůměrné rychlosti větru, což vlastně přinášelo příznivé meteorologické podmínky. Takže to ovzduší bylo výrazně kvalitnější v období leden-únor. Nicméně přesně v době vyhlášení nouzového stavu došlo k výraznému ochlazení. Dokonce myslím, že se jednalo o nejchladnější duben a březen duben za posledních 150 let minimálně. A což vlastně ještě v kombinaci s tou sníženou mobilitou a vyšším vytápěním, kdy lidé byli doma, jako zhoršilo ty rostlinné podmínky. Takže proto vlastně, pokud bychom se sledovali ty částice PM, tak bychom dospěli do docela paradoxnímu, aspoň bez toho kontextu výsledku. Takže z 75% vlastně za tu kvalitu vzduší PM2,5 a PM10 mohou že vytápění a pouze z 8% doprava. Takže díky tomuto zjištění jsem pak se snažil taky žáky vlastně informovat o tady tomhle, takže jsme si dělali různé kvízy, kde se učili, co ta kvalita ovzduší, co ji vlastně ovlivňuje, že to není jsou pouze ty emise z těch aut, ale že výrazně tam vstupují do hry i ty meteorologické podmínky. A taky bylo potřeba jim vlastně nastínit, že PM10 rozhodně neovlivňuje hodně doprava, ale spíš lokální vytápění domácností. Takže ty data, o které jsme si říkali, tak tam dominovaly ty PM částice, takže ty jsme museli úplně vypustit, aby to naše bádání bylo aspoň trošku relevantní. Takže jsme se museli omezit na NO2, což převážně, tady jsem to špatně zaškrtl, tady to má být doprava, protože úroveň NO2 výrazně ovlivňuje doprava, tady je špatně zaškrtlé, se omlouvám. A teď bych se vás chtěl zeptat, jaký by byl váš odhad, kdybyste měli takhle z placu se zamyslet. Já vám dám takový odkaz do chatu, ve kterém je otázka s grafem, s třemi grafy. A můj dotaz je, jak se podle vás v tom období od března, dejme si třeba do konce května, vyvíjela doprava, mobilita, jestli klesla, klesla a jak. A jak se vyvíjely ty částice NO2, které jsou teda primárně, za které primárně může ta doprava. Takže já vám hodím do chatu ten odkaz a byl bych rád, kdybyste si na něj klikli a zkusili si tipnout. Máte 20 sekund pak na rozmyšlení. Tak já to odstartuju.
Ještě jednou připomenu, že je to období březen až konec května. Takže zúčastnilo se 10 z vás a 9 to odpovědělo správně, takže gratuluju. Protože můj odhad naivní, já jsem doufal, že to bude ta jednička, že se nebudeme nějak komplikovat to naše bárání, ale opravdu to bylo trošku jinak. Takže tady jenom já vám ještě nazdílím teda, aby to bylo objektivní, jak dopadl ten výsledek. Že jste dobří. Takže zpět do té prezentace. Takže už jsme věděli tedy, jaké částice budeme sledovat a dostávali jsme se k tomu, jak vlastně uzavřít první část a odpovědět si na otázku, jestli ten pokles mobility vedl k lepšímu ovzduší. My jsme, jak jsem říkal, získali ty data v CSVčkovém formátu v dlouhém období od toho partnera, vlastně od ten můžu dýchat. A tu mobilitu jsem čerpal podle počtu aktivních uživatelů Waze právě z platformy data Brno.cz, kdy jsem se rozhodl pro ty Waze, protože tam bylo delší období, bylo to nejenom bylo to od března až do konce června, si myslím, nebo do konce května nejmíň. A oproti SIM kartám ty data tam byly také, nicméně dohledal jsem pouze měsíc, takže to mě přišlo. A reporty, Google report vlastně jsem nechtěl využívat, protože se jednalo o reporty regionální, a tudíž ne lokální. Tam měli vlastně k dispozici ty data, o které si řekli, plus jsem jim nazdílel žákům vlastně data aktivních uživatelů Waze v tom daném období, taky v CSVčkovém formátu. Takhle nějak vypadal ten graf toho závěru první části, když jsme si to hodili do trendu, do toho až konce června, tak NO2 částice opravdu klesaly, nicméně ta doprava na tom přelomu toho května, června, začala se zase výrazně vracet zpátky. Takže jsme to, aby to bylo poměrně patrnější, ten závěr, tak jsme to osekli do konce května a tady ten trend už teda se narůstá od začátku května vlastně zpátky. Ta doprava se vrací pomalu a takový byl ten výstup. Takže ta interpretace první části té hypotézy, tu jsme ještě nedělali, zatím mít ty grafy a interpretovat budeme vlastně příští týden, ale chtěl bych, aby z toho vypadlo něco takového, že NO2 opravdu se snížil a že to určitě mělo pozitivní efekt na kvalitu ovzduší, že objem dopravy se taky určitě snížil a taky to muselo mít pozitivní efekt na kvalitu ovzduší, ale zdůraznit, že do té hry vstupuje mnoho dalších významných faktorů, které jsme vůbec nebrali v potaz. To jsou meteorologické podmínky. To, že vlastně to zvýšené vytápění paradoxně mohlo ne v rámci NO2, ale PM2,5 a 10 zhoršit to kvalitu ovzduší. Takže tohle určitě bych chtěl, aby si žáci odnesli. Teď se dostávám k té druhé části té hypotézy, kde už vstupuje do hry i fyzika. Vlastně s kolegyněmi jsme ten projekt diskutovali od srpna, tak aby jsme tematicky a časově spojili. Takže vlastně tady vidíte témata, které se týkají, které sedmáci probírají v energetice, kde vlastně začali od elektráren obecně a je tam i vlastně mají i různé srovnání aut, jak spalovacích motorů, tak elektroaut a ta vlastně ekonomičnost v tom životním cyklu. Takže to měli vlastně dostupné v té fyzice a zabývali se tím ve fyzice. Tady je pak zadání té druhé části, která vlastně zní tak, jestli ta vysoká úroveň mobility jde udržet a kvalitní ovzduší pomocí, kdyby si lidé prostě víc kupovali elektroauta, nebo kdyby bylo více elektroaut v centru nebo obecně, tak jestli by to vedlo k lepšímu ovzduší. Takže tam
bych chtěl právě projít to, kolik gramů CO2 na kilometru šetří elektroauto, například benzínu, že elektroauto vlastně díky výrobě baterií sebou nese nějaký uhlíkový dluh a kdy ho dokáže splatit během té vlastně životního cyklu. Já jsem si vybíral tady je zase velmi, velmi je to složité, komplexní a nicméně snažil jsem se porovnávat co snad nejporovnatelnější verze, stejná značka, stejný model plus minus, akorát jeden je benzín a druhý je elektro. Takže tam se jednalo o Ford Focus. Tady takhle vlastně vypadá to porovnání, kdy benzínový motor vlastně má větší emise na provoz. Nicméně tady vidíte pak porovnání toho červeného, což je benzín, který nemá žádný vlastně uhlíkový batoh z výroby baterií. A tady vidíte uhlíkový batoh toho elektroauta je nějaké 2,5 tuny. A tenhle graf pak ukazuje, kdy vlastně se splatí ten uhlíkový batoh toho elektroauta a vychází to něco v tom našem konkrétním případu, teda když jsme porovnávali ty Forty Focusy s malým motorem o spotřeby kolem 6 litrů na kilometr, něco přes 50 tisíc kilometrů. Takže k tomu to vlastně budeme směřovat. A tady jsou body toho interpretace té druhé části hypotézy, kdy opravdu jsem se snažil vlastně vybrat vozidla, které jsou srovnatelná od stejného výrobce a podobných vlastností. Takže tam samozřejmě ta druhá část hypotézy je jasná v tom smyslu, že pro lokálně určitě elektroauto by zkvalitnilo tu kvalitu ovzduší, protože nemá žádné NO2 částice, neprodukuje. Takže to by se dalo potvrdit. Nicméně chtěl bych, aby žáci to viděli trošku komplexněji a aby dokázali si odnést z toho, že elektroauto sebou nese nějaký dluh z výroby baterií oproti autu s benzínovým motorem, který se v tom konkrétním případě splatí u nás po těch 53 tisících kilometrech. A taky, že benzínové auto má taky druhý výfuk, protože benzín vlastně se musí někde vyrobit a potřebuje k tomu elektřinu. A byl bych rád třeba, kdyby začali jezdit více šalinou a nebo chodit pěšky, což by bylo asi úplně nejlepší pro to ovzduší. Že to byl ten druhý závěr, nebo ten závěr té druhé části. Tady je nějaké poučení, ať už pro mě, nebo pro učitele obecně. Je strašně důležitá ta průběžná a úvodní motivace žáků, protože žáci, jakmile dělají na dlouhodobějších projektech, tak ta motivace a soustředěnost může klesat. Takže tam určitě pomůžou právě zapojení těch partnerů, kteří dokážou formou exkurze nebo nějakého zajímavého vlastně představení práce každodenní, třeba konkrétně práce těch datových analytiků z třeba odboru města a podobně, tak to dokáže rozhodně zvýšit tu motivaci těch žáků. Určitě je důležité se zapojit pro konzultaci. Já bych vůbec nevěděl spoustu věcí, kdybych nekontaktoval právě toho vedoucího kvalitu vzduší v Brně, pana Březiny. A mezipředmětovost ta určitě podporuje ten výukový efekt jednak časově, že máte více možností se tomu tématu věnovat časově a i odborně, protože to nemusíte dělat všechno vy. Ale je to samozřejmě důležité průběžně komunikovat s těmi učiteli, což představuje velkou náročnost z začátku. A že jsme si vybrali velmi komplexní téma, ale i tak je ho potřeba uzavřít, vys ty závěry interpretace části 1 a 2. Přestože tady co se váže ten citát, co jsem tady psal, který je od Richarda Feynmana, přestože to vědecké myšlení obnáší právě tu nejistotu, a což může třeba pro ty mladší žáky být nekomfortní, protože i vlastně pro dospělé je jistá nejistota nebo může vlastně znamenat
mysle bolí a takže to je jenom tak. Ale vlastně patří to do toho vědeckého myšlení určitě. Takže to je za mě všechno. Děkuju a pokud by byl nějaký dotaz, tak rád zodpovím. Tady v chatu vidím první dotaz. Kdo témata vymýšlí, tak tohle téma třeba rovnou plyne to jsme si vymysleli sami a vlastně pramení to z té možnosti z té chytré školy, kdy vlastně škola získává nějaké prostředky finanční právě na rozvoj tady těch dovedností jak učitelů, tak dětí. Ty témata a projekty se liší časově. Některé projekty, co máme, tak jsou celoroční. Stavili třeba páťáci svoji vlastní saunu, takže to byl celoroční projekt. Tady tenhle je dvouměsíční. A zasazení do RVPček, to spíš možná do ŽVPček. To je pilotní vlastně projekt, takže určitě ty zkušenosti, které teď za týdce získám, tak nějak zpracuju a mohou se právě stát součástí těch školních vzdělávacího plánu na příští rok. Ty děti jsou sedmáci, takže mají 12 let. A jinak, se vás napadá nějaký projekt, který žáky zajímá, ať už mě třeba osobně zajímají hodně ty data teď, tak budu rád klidně do chatu, když něco nadhodíte. Tady ještě dotaz na další zajímavé projekty. Těch projektů je asi hodně. Já bych vypíchl třeba tu saunu, kdy žáci vlastně v páté třídě si prošli úplně kompletním od Lean Canvasu metodikou, kde máme partnery na univerzitě, na katedry KISKU, odborníci třeba na Lean Canvas. Pak jsme si pozvali lidé z Mendelovy univerzity, z katedry nábytkářství, ke kterým jsme šli na exkurzi, podívali se, jak se pracuje s dřevem, jak se ty věci dají navrhovat. Měli jsme tam rodiče, který vlastně se rozhodl přispět materiálně na stavbu té sauny, protože byl dřevař. Pak jsme navrhovali vlastně logo, jméno toho projektu, protože ten projekt, ta myšlenka byla taková, že to nabídneme i veřejnosti, tu saunu u nás ve škole. Takže logo, myšlenku, tisk, triček, návrh webové stránky, a samotný provoz. Takže tohle je ten takový z těch dalších ročních zajímavých projektů. A jinak teď nově máme projekt, který vám pošlu do chatu, Labyrinth Space Academy, který vlastně je na bázi akademie, která se zabývá zase v kombinaci s partnery vesmírnou tematikou. Takže tohle, ta pozice naší školy je v tom vlastně výjimečná, když to tak řeknu, že máme prostor experimentovat s cílem právě přenášet tu systémovou změnu. To znamená, když se z těch 10 projektů podaří třetina, tak ta myšlenka je taková, je šířit dál i do veřejného školství. Takže tady, co jsem třeba posílal, tak to je velmi zajímavý projekt, který teď je v rozběhu a máme již naplánovanou třeba i další akademii, která se bude týkat třeba IT oblasti, kterou většinou vždycky rok pilotujeme, odhalujeme, co funguje, co nefunguje a pak ji vlastně vypouštíme, pokud se podaří vlastně připravit dostatečně metodiku a ten koncept a partnery, tak pak je ta myšlenka ji předávat do veřejných i škol, pokud je tam zájem. Jo, tady je dotaz, minulý rok jsem měl přednášku taky na Open Outu a lidé měli pocit, že jediná, co děláme na naší škole, jsou projekty.
To bych rozhodně nechtěl, aby byl takový dojem. Toto všechno je vlastně, my fungujeme normálně, máme normální školní vzdělávací plán, fungujeme jako ostatní školy, akorát děláme ty projekty, vlastně zapojujeme do té každodenní výuky, takže já třeba mám kombinaci v informatice dvouhodinovky, takže mám vlastně hodinu víc než standardní učitelé. A tím, že se to komunikuje ještě s fyzikou třeba, případně matematikou, tak máte vlastně 4 hodiny týdně na ten projekt, což je už hodně a dá se s tím něco dělat. Ty projekty se rozhodně nedají dělat v jedné hodině nebo v hodně osekané podobě. Takže buď se to dá dělat takhle, že vymezíte větší časové dotaci a propojíte tu mezepředmětovost, což obnáší ale plánování a je to náročné, ale jde to. A nebo si to můžete prodloužit projektovými dny. To znamená, že jednou za třeba 2 měsíce nebo za 3 měsíce uděláte celý den danou třídu a umožníte jim pracovat na tom tématu celý den. Ano, já třeba v té informatice v té 7. třídě vím, že téma je práce s daty, protože bych si chtěl dělat práce s daty. A ve fyzice vím, že dělají zrovna grafy a energetiku. Takže to propojíme, uspůsobím si ten školní rok, takže prostě ty první 2 měsíce se budu věnovat přednostně těmto tématům a po tom projektu pak jdeme dál a třeba budeme zase dělat normální témata, které jsou v tom, v těch osnovách. Ony ty práce s daty, konkrétně třeba, jestli znáte platformu e-myšlení, tak jsou pěkně zpracované, ale jedna věc je počítat jabka a banány a dávat je do tabulky a druhá věc je se zabývat opravdu reálním tématy a trošku učit se o tom světě kolem nás. No. Takže... Taky děkuji za dotazy. A to je z mé strany všechno, tak kdyby náhodou byl ještě nějaký dotaz, tak rád odpovím na mail třeba. Tak vypadá to, že dotazy prozatím nejsou, tak já bych vám moc chtěla poděkovat za zajímavou a inspirativní přednášku a případně další dotazy směřujte na pana Mráze na e-mail. Já taky děkuju a děkuju, že jste se našli tady to sobotní odpoledne čas. Hezký víkend. I vám díky.